Syna i Ducha Svatého. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bratři a sestry, milí hosté, buďte vítáni na dnešních bohoslužbách. Josefovi, muži spravedlivému, se zjevil ve snu anděl Páně a ujistil ho, že početí jeho snoupenky Marie je z Ducha Svatého. Anděl pravil, porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on spasí svůj lid z jeho hříchů. To všechno se stalo, aby se splnilo, co řekl Hospodin ústy proroka. Hle, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Immanuel, to je přeloženo Bůh s námi. Budeme zpívat první píseň, číslo 25.
jsi dobrý. A tvé smýšlení o nás je o pokoji. Chválíme tě, že ses nám dal nalézt. Chválíme tě, že s námi počítáš, že jsme mohli poznat tvoje milosrdenství. Chválíme tě, že zůstáváš věrný, i když my jsme nevěrní. Chválíme tě, že jsi stvořil tento svět a že jsi nás do něj postavil. Chválíme tě, že jsi poslal svého syna. Pro nás, pro všechny. Pro celý svět. Chválíme tě, že stále zhromažďuješ a vyučuješ svoji církev. Prosíme, Pane, otevři naše uši, pozdvihni naši mysl, ať slyšíme tvůj hlas, ať správně rozpoznáváme, jakou cestu si každému z nás připravil. Prosíme tě o přítomnost Ducha Svatého. Prosíme tě, aby se i dnes naplnilo tvoje slovo, že budeš přítomen všude tam, kde jsou zhromážděni dva nebo tři ve tvém jménu. Buď tvoje jméno pochváleno. Amen. První čtení je z Izajášova proroctví kapitola 8, verše 9 až 17. Pro koho je to dlouhé, jak se posadí. Běsněte si národy, zděsíte se, naslouchejte všechny daleké země, přepásejte se, zděsíte se, přepásejte se, zděsíte se. Dohodněte se, dohoda bude zmařena. Mluvte si, ani slovo neobstojí. Neboť s námi je Bůh, Immanuel. Toto mi pravil Hospodin, když mě pevně uchopil svou rukou a varoval mě, abych nechodil cestou tohoto lidu. Neříkejte zrada všemu, čemu říká zrada tento lid, a čeho se bojí, toho vy se nebojte a nestrachujte. Dosvědčujte svatost Hospodina zástupů. Jeho se bojte a strachujte. Vám bude svatyní, ale oběma domům izraelským kamenem úrazu a skálou, o kterou budou klopítat, pro ně bude osidlem a léčkou obyvatelům Jeruzaléma. Mnozí z nich klopítnou, padnou a roztříští se, uvíznou v léčce a chytí se. Zavaž svědectví a zapečeť zákon mezi nimi učeníky. Budu očekávat Hospodina, ačkoliv skryl tvář před domem Jákobovým, s nadějí na něho budu čekat. Tolik jsme v první čtení. Budeme zpívat píseň číslo 289.
jsem pro vás připravil tři otázky. Každý. Položím je a myslete si sami odpověď, nebudu vás zkoušet. Ale pak si můžeme říct, kdo na všechny ty tři otázky zodpověděl, když to bude chtít přiznat. V Evangeliu podle Lukáše je dvakrát zmíněn anděl Gabriel. V celém písmu je zmíněn čtyřikrát. V Novém zákoně dvakrát. Přesně v jaké souvislosti? Vybavíte si to? Tak to je první otázka. Když k paní Marii, potom když navštíví Josefa. Právě, že to je jinak. Jako určitě u Marie to je, ale jako když mluví k Josefovi, tak už je tam napsáno jenom anděl. Tam už není uvedeno to slovo Gabriela. První zmínka Gabriela. Zachariáš. Přesně tak, když mluví Zachariáš. Potom ta známá slova. Požehnaná si nade všechny ženy a požehnaný plod tvého těla, nebo života tvého, jak říkají katolíci. Kdo to říká? Kdo tohle to říká? Alžběta. Vážíš? Alžběta, no. Říká manželka Zachariáše, když ní přijde Marie na návštěvu. A potom otázka nejtěžší. V rodokmenu Ježíše jsou jmenováni tři muži, kteří mají něco společného. Ty muži se jmenují Obed, Boaz a Fárez. A všichni mají něco důležitého společného. Týká se to jejich maminek. Všechny ty tři maminky jsou jmenovány v písmu a všechny jsou pohanského původu. A všechny to jsou ženy, které dokázaly v situaci, která byla pro ně těžká a kritická, nějakým způsobem zabojovat a skrze Hospodina zvrátit svůj osud. Ty ženy jsou Rut, Rachab a Tamar. Rut je maminka Obeda, Rachab je maminka Boaze a Tamar je maminka Faréze. Takže i ten Ježíšův rodokmen je nějakým způsobem zvěstný. Tak jo. Tak to byl ten test. Já jsem si řekl, kdyby někdo měl všechny ty tři odpovědi, že bych dal nějakou odměnu. Nechtěl jsem jí inzerovat předem, ale asi jsem to přehnal s tou obtížností. Tak příště to bude jinak. Budeme zpívat píseň číslo 293, Čas radosti a srdce. Thank you.
Jako základ kázání poslouží Evangelium podle Lukáše, kapitola 2, verše 22 až 35. Když uplynulo 8 dní a nastal čas k jeho obřízce, dal jí mu jméno Ježíš, které dostal od anděla dříve, než jej matka počala. Když uplynuli dny jejich očišťování podle zákona Mojžíšova, přinesli Ježíše do Jeruzaléma, aby s ním předstoupili před Hospodina. Tak je psáno v zákoně Páně. Vše, co je mužského rodu a otvírá život matky, bude zasvěceno Hospodinu. A aby podle ustanovení zákona obětovali dvě hrdličky nebo dvě holoubata. V Jeruzalémě žil muž jménem Simeon. Byl to člověk spravedlivý a zbožný. Očekával potěšení Izraele a Duch svatý byl s ním. Jemu bylo Duchem svatým předpověděno, že neuzří smrti, dokud nespatří Hospodinova Mesiáše. A tehdy veden Duchem přišel do chrámu. Když pak rodiče přinášeli Ježíše, aby splnili, co o dítě předepisoval zákon, vzal ho Simeon do náručí a takto chválil Boha. Nyní propouštíš v pokoji svého služebníka, Pane, podle svého slova, neboť mé oči viděly tvé spasení, které jsi připravil přede všemi národy. Světlo, jež bude zjevením pohanům, slávu pro tvůj lid Izrael. Ježíšův otec a matka byli plní údivu nad slovy, které o něm slyšeli. A Simeon jim požehnal a řekl jeho matce Marii. Hle, on je zdán k pádu i k povstání mnohých v Izraeli. A jako znamení, kterému se budou spírat, i tvou vlastní duši pronikne meč, aby vyšlo na jeho myšlení mnohých srdcí. Tak tolik slov základů pro dnešní kázání. Bratři a sestry, ve vánočním období jsou pro každou neděli ustálená témata. Hledal jsem tedy pilně, co je ten správný evangelijní text pro první neděli po božím hodu vánoční. A ukázalo se, že ekumenický konsenzus je Lukáš 2, 22 až 40. A těch posledních těch veršů jsem nečetl. Katolická církev tuto neděli slaví jako svátek svaté rodiny. Josef a Marie přicházejí do chrámu poslušní slov zákona. To bylo jasně předepsáno. Obřezání chlapce v 8. dní po narození a pak dalších 33 dnů, kdy se matka nesmí dotknout ničeho svatého a kdy nesmí vejít do chrámu. Když tato lhůta uběhne, tak, jak stojí psáno, matka přivede ročního beránka k zápalné oběti a holoubě nebo hrdličku k oběti zakřítí. Jestliže si nemůže opatřit jehně, ať vezme dvě hrdličky nebo dvě holubata, jedno zápalné oběti a jedno oběti zakřítí. Rodiče, spasitelé jsou poslušní zákonu. Jehně si však opatřit nemohou. Tohle nezabrání Simeonovi, aby k ním nepřistoupil. O Simeonovi se s jistotou neví více než to, co jsme četli. Jediná informace navíc, kterou jsem byl schopen dohledat, je, že podle tradice východních církví byl jedním ze 70 překladatelů Septuaginty, tedy řecké verze starého zákona. Podle této tradice se mu při překladu verše hle, dívka počne a porodí syna, když chtěl napsat dívka, tak se mu prý zjevil anděl a ponoukl ho, aby místo dívka napsal pana. Je dobré vědět, že nejasnosti a otázky,
které můžeme při čtení písma mít dnes my, se často až překvapivě shodují s otázkami, které si kladli křesťané již v prvých století po Kristu. Byť oni ty otázky řešili jinými výrazovými prostředky, když na ně odpovídali. Simeonovo očekávání je plně soustředěno na Mesiáše. Když se v našem textu píše o potěšení Izraele, tak se tím stále myslí Mesiáš. Potěšení Izraele to vlastně bylo spíš takové synonymum pro Mesiáš. Celý ten oddíl z Lukáše je protkán citáty z Izajášova proroctví. U něj v kapitole 49. čteme ve verši 6. Nestačí, abys byl mým služebníkem, který má pozvednout Jákobovi kmeny a přivést zpátky ty z Izraele, kdo byli ušetřeny. Dal jsem tě za světlo pro národům, abys byl spása má dokončen země. A ve verši 13. Plesejte nebesa a jásej země, ať zvučně plesají hory. Vždyť Hospodin potěšil svůj lid, slitoval se nad svými jařmeními. Tohle každý znal. Josef a Marie, ta slova z Izajášova proroctví, nepochybně rozpoznávala v té první části Simeonovy promluvy. Věděli, o čem je řeč. Simeon nebyl jediný, kdo v té době, kdo očekává příchod Mesiáše. To očekávání bylo velmi rozšířené, přinejmenším mezi farizeji. A bylo i zdrojem síly a odhodlání v pozdějším tragickém protiřímském povstání, které propuklo v době blízké sepsání Lukášova evangelia. Všem Simeonovi se Hospodin sklonil jinak než k ostatním. Jistě, Simeon byl muž spravedlivý a zbožný, ale nebyl jediný zbožný a spravedlivý, který očekával příchod toho pomazaného. Nemyslím si, že by byl nutně ctnostnější než jiný. Hospodin se slitovává, nad tím se slitovává. Simeonovi Duch Svatý předpověděl, že spatří Mesiáš, že spatří naplnění zaslíbení. A když se to stane, tak je Simeon tou situací přemožen a bere cizí člověk, cizí dítě, malinkého Ježíše do náruče a dosvědčuje slova mesiánského zaslíbení. Až sem je to jasné a přehledné. Simeon vydává počet ze svého obdarování, jeho slova tryskají z radosti nad naplněním dlouhého očekávání. Kdyby si je ty slova mohl, ty slova, kdyby si mohl připravit doma, tak by určitě nevolil jiná. Ale něco se mění ve chvíli, kdy Josefovi a Marii požehná, pak se k Marii obrátí se slovy, jež zdaleka tak jasná a přehledná nejsou. To už není jásání nad naplněným zaslíbením, ale proroctví, které se vanutím ducha právě v tu chvíli děje. On chvíli v chrámu. Co to je za slova? Hele, on je dán k pádu i k povstání mnohých v Izraeli a jako znamení, kterému se budou vzpírat. I ty
tvou vlastní duší pronikne leč, aby vyšlo najevo myšlení mnohých srdcí. Tady už je to s těmi odvolávkami na Izajáše složitější. Pokud někam směřují, tak je to právě do toho textu, který jsem četl jako první úvodní čtení z písma. Něco z toho tak trochu pasuje, ale zdaleka ne jasně a přehledně. Máme tady co dělat s útržkovitostí a neprůhledností proroctví, typickou to jejich vlastností. Proč to tak bývá? Jenom Hospodin jedná v skrytu. Jedná a občas nás nechá něco zahlédnout. Ta útržkovitost přinesla proroctvím v moderní době, která si tak zakládá na exaktnosti, špatnou pověst. Což je, domnívám se, škoda. Úkolem proroctví totiž nebývá nutně odhalit budoucnost ve vší konkrétnosti a úplnosti, ale vyzbrojit k zápasu víry. Proč nás o těch proroctvích vlastně Bible vůbec informuje? Proč tam máme tuhle epizodu se Simeonem? Protože lidé oné doby potřebovali znamení a zázraky a autor Evangelia si takto přidává na důvěryhodnosti. No, je to možná odpověď, ale na mě osobně je trošku příliš cynická. Dejme se jinak, tak trochu právnicky. Kdo měl ze Simeonových slov prospěch? Ježíš? Ten byl ještě nemluvně. Okolo stojící? Možná trochu, ale spíš asi ne. Bylo to překvapivé, co Simeon řekl. Určitě se o tom mluvilo. Ale stěží se to někomu vepsalo do paměti tak, aby ho to ovlivnilo na příštích 30 let. Těmi obdarovanými jsou Josef a Marie. Zvláště tedy Marie. Možná si Marie na Simeonova slova vzpomene, až bude stát pod křížem. Jsem si tím víceméně jist. A budou jí útěchou i potvrzením, že Hospodin byl od počátku v příběhu jejího syna přítomen. Tak to s proroctvím bývá. Že ho smyslu porozumíme až a posteriori, až se to stane. Jedním z jeho poslání pak je, abychom pochopili, že to, co se děje, co se dálo, se děje a dálo pod Božím dohledem, jeho intencí. Tak Izrael interpretuje v babylonském vyhnanství svou minulost. Tak se navrací ke kořenům, vlastně otevírá možnost pro to, aby spasitel přišel. A lituje, že se Božímu slovu neotevřel dříve. A co my? My máme příslib Ducha Svatého. Ducha volajícího Abba, Otče. Už to, že jsme uvěřili, je působení Ducha, který zjevuje a potvrzuje uzdravující moc Pána Ježíše Krista. V našich životech se objevují chvíle, kdy něco vidíme jasně, víme jasně, i když to neumíme zdůvodnit.
A někdy třeba i před našima očima vystávají obrazy, které neumíme uchopit. Jejich čas však může přijít. Marii se děly věci. Viděla a slyšela anděla. A nejen to. A slyšela vyprávění pastýřů. A taky mudrců. Co dělala? Všechno to v mysli zachovávala a rozvažovala o tom. Nemusíme všemu hned rozumět. A hlavně bychom neměli hledat ve zjevení, pokud se nám ho dostane, nějaký osobní prospěch, nějaký zisk, který máme navíc proti těm ostatním, který máme proto, aby se nám lépe dařilo. Jeden z důvodů boží skrytosti je právě tahle lidská tendence s jeho požehnání majetnicky stáhnout výlučně pro sebe. Takový příklad. My slova o tom, že Mesiáš je dán i pro národů, pochopitelně čteme jako zprávu o tom, že nejsme vyloučeni z jeho zaslíbení. Ale pro Izrael to znělo úplně jinak. Izraeli se říká, nebude tu jen pro vás. To nebylo úplně jednoduché strávit a přijmout. A Ježíš? Ježíš si nenechává pro sebe nic. Kráčí budoucnosti vstříc, i když ví, co přijde. Prolomení opony času, tedy vhled do budoucnosti, může přitom být i zdrojem velkého zmatení a pokušení. Ne nadarmo byli Izraeli zapovězeni věštci. Unést zprávu o tom, co bude, to může být nad naše síly. My máme odpovědnost za svoje jednání teď a nyní. Znát budoucnost snadno může vést ke zlému jednání, které se bude odvolávat na to, třeba na to, že chce zabránit tomu, co má přijít. To Hospodin ví, zná lidské srdce. Proto ta skrytost, ať už v proroctví, nebo v obrazech a slovech, která k nám přichází. Ale přesto všechno s námi Hospodin jedná. I skrze obrazy, proroctví a vidění. Stále platí slova, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Amen. Další píseň má číslo 681. Thank you.
Zdravíme online sledující z Bráníka, Ilze, Zvolu, na Dobříše a v Hořovicích. Online sledující po bohoslužbách nevypínejte počítače, pokračuje online kavárna na Džici. Příští bohoslužby proběhnou ještě dnes večer od 17 hodin, bude zopakován dopolední pořad. Další bohoslužby budou 31. prosince ve 4 hodiny odpoledne, a bude kázat bratr farář Pechár. Děkujeme učitelům nedělní školy za přípravy, které rozesílejí e-mailem. V našem kostele je instalován perníkový betlém, kterým se náš sbor zapojuje do akce Křesťanské Vánoce. Děkujeme všem, kdo dodali figurky. Podrobnosti po akci najdete na internetových stránkách krestanskevanoce.cz. Při vycházení z kostela je po levé straně krabička na náměty pro úterní modlitební skupinku. Můžete si vzít nové číslo suborového časopisu Brána, text dnešního kázání, brožuru k akci Křesťanské Vánoce, nebo si zakoupit hesla Jednoty bratrské, nebo evangelický kalendář, nebo čtení na každý den, nebo nástěnný kalendář s fotografiemi kostelu naší církve. Prosím, nechte po bohoslužbách ležet zpěvníky na lavici, budou vydezinfikovány. Dnešní sbírka je určena na potřeby našich sborů v Braníku, na Dobříši a v Hořovicích. Máte někdo něco k oznámení? Jestli ne, tak budeme pokračovat písní 295 Kriste světa spasitel. Prosíme tě, aby slámal tvrdost lidských srdcí, včetně toho našeho. Prosíme tě, abychom se nestrachovali o budoucnost.
Prosíme tě, abychom dokázali k tobě přijít. Dej naději těm, kteří jsou v úzkostech a trápí se. Dej nám rozpoznání, jak nabídnout pomoc a vlídné slovo v pravý čas. Prosíme tě, Pane, abys nám dával svoje slovo do dnešních dnů. Abychom rozuměli, co se děje. Prosíme tě, zvláště v tento vánoční čas, za všechny nemocné, za všechny opuštěné, za všechny, kteří jsou na konci svých sil. Buď jim pomocí. Ukaž jim svou slávu. Posiluj je. Prosíme tě i za všechny, na kterých leží dnes mimořádné břemeno služby a odpovědnosti. Za lékaře, hygieniky, zdravotní sestry, členy záchranných sborů. Za politiky a jejich poradce. Pane, prosíme tě, dej jim rozpoznání, co je závažné a co ne. Dej jim sílu jednat tak, jak byli povoláni. Navzdory naší slabosti a mdlobě chceme s pevnou nadějí a radostným očekáváním vyznat, že Ježíš Kristus je Pán. Spojíme se nyní v modlitbě, kterou nám Pán Ježíš zanechal. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěcen jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Jako slova poslání poslyšme verše z Janova evangelia. Z jeho plnosti jsme my všichni přijali, a to milost za milost. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista. Přijměte požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Zakončíme písní 297.